Ahoj, já jsem Maki a vítejte se dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme opět obě od Iris a momentálně jsme tady na farmě, takže jsme farmáři, jo? Pořádně farmaříme. Ano. Jinak já tady mega obdivuju zase opět prostě všechnu tu texturu a jinak máme tady krásný vzkaz od Iris. Takže když řeknu, napište do komentářů, kdo nemáte rádi mrkev. Já jí mám moc rád. A naše borče to taky. Ano. Je zajímavé, že Venda má rád mrkev, ale třeba dušenou mrkev tu rád nemá. Nebo pařenou, nebo tak. Jinak máme tady problém. Ono to není vyhloubené. Já myslím, že ses tam zasek. Ono to není vyhloubené. Máme tady reklamaci, to má být studna a není to. Zajímalo by mě, co je asi za stodolou. Tak jdeme se podívat za stodolou. Můžeme jít do stodoly? Sakra, asi ne, ale já jsem to zrovna chtěl říct, že něco je za stodolou. Ale oh. Ale... Midget jsme dostali. Ano. Aha, a to je všechno? Já myslím, že třeba asi, jako nějaký... Asi jo. Já jsem, když jsem četla e-mail od Iris, tak by tady měly být nějaký věc, takže díky tomu asi i ten secret tohle to byl. Jinak asi se spíš na to vrhnem a první, co tady máme, tak jsou tyhle ty balíky. Vaty jsem chtěla říct. Slámy. Slámy. Cena. To je jedno. Jinak checkpointy jsou skvělý. Jo, já jsem si musel dát nabít sluchátka. Já jsem jaksi trošku nehde, už mi začaly pípat. Jo, ten pocit dobře znám. Ten pocit dobře znám, jinak. Vy bys si správnou cestu? Salát nebo mrkev? Který to byl ten prostřední? Tenhle salát. Okay. Tenhle mrkev. Pak mrkev. Jasně, ano. Předpokládám, že to bude asi tady, ta ano, jasně. To je nějaký random týpek, ne? Ne! Hele, já v přátelích. Já ho mám v přátelích, je to Matonka. Jaha, já nemám právě, takže pro mě nováček. Oho, my tady máme dokonce opět, tohle jsem si mega oblíbila, nebo mě se to strašně líbí. Minule jsme to měli, sakra, čo, to bylo snad u těch mořských pan, myslím. Tak tohle to je prostě top, že to tady je ve tvaru kukuřice. Jestli jste si všimli, nevím, kdo jezdí autem, tak si možná z toho všiml. Kukuřice začíná pomalu růst, je asi už takováhle, má malá ještě, že jo. Já mám strašně ráda ty kukuřice, když můžete ještě urvat. Tak trochu jako násilem, že jo? Někomu vlastně kradete úrodu a takový ty mrňavý prostě, co hned sežerete, tak ty jsou skvělý. Ok, kam jdem dál? Maki, paráda, jdu za tebou. Já zkusím ten prostřední. Máš to, a teď jsem řiti. Teďka zkoušíš ty. Hele, já nechci nic říkat, já jsem se... dobrý, já už jsem si myslel, že to... Tak třeba tady. Mám to. Cool, já jsem právě nechtěla umřít, protože si už nepamatuju to, co bylo předtím. Ježíš, z technických důvodů muselo kuře odejít. Ježíš, čuš, a to kuře tady za ní. Ježíši, mat. Na upekla, co to je? Takový morbid. Iris, no ty se nezdáš, ty kráso. Očividně. Zabiják kuřat, takže lidi napište tam, že Iris je zabiják kuřat. Jo, a Maki. No. Checkpoint, hahaha. Okej, okay, tak tohle je zase fakt takový nabušený kuře, taky steroida mám. Já jsem zrovna chtěl říct, že tohle je steroidové kuře, potom, když si ho koupíš prostě někde v krámu. Je. Aha, aha, v krámu, který fakt jako jelo. Ano. Ok, tady máme ještě jeden teda. Checkpoint. Úplně ten samej, co je? Co je? Hmm, to nikdo nečekal. A myslím si, že mi to půjde velmi těžce. Jo, jasně, že se to hejbe, a jo. Tak, tohle mi půjde velmi těžce. A týpek před náma se už odpil, takže podle mě už to asi nedal. Rage. Asi? Jo, mám to. A já jsem se trošku bála. Jo? A kde seš? Jo, no tam. Na začátku furt, počkej, hele, počkej, ne, pomalu, tak, ano, pohodě, ještě v pohodě, ne, je, mám to. Ty bych byl takový kousek. Škoda, viď, no jo, no.
Tady máme, no. Hele, stodola, pak tady máme silo, pak tady máme mlín. No, tady mi jenom řekni, počkej, já musím asi přes tohleto. Ty jsi to přeskočila, se divím. Jo, jo, zase a mlín. Ten mlín vypadá. Tudy. Ne, hele, no má, koukám, že dokonce furt neustále bude to jedno a to samý kuře, což je velká škoda. Tady by se mohl krásně rozvíjet nějaký příběh, že třeba to kuře přebralo Iris a byla by tady pečená Iris. Ne? Já si myslím, že nám stačí velký, podle mě tohle už je jako krůta nebo krocant. Ne? A nebo je to náhodný, to náhodou třeba spojená Iris s kuřetem? Nestalo ne. Se to náhodou s Iris, když snědla to pečené kuře? Čau Iris. Ne. Co? Proč ne? A já myslela tohleto kuře. Tady máme Iris. Upečený. Ne, tohle to je Iris. Ne, tady to upečený, to je krůta. Nebo krocan. No a jasně. To mi to kuře. Aha, a tady tohleto? To je Iris spojená s kuřetem. Nevím. To je zmutovaná Iris. Radši na těm ani nebudu přemýšlet, kdo to je. Radši, kápu. Jo, přesně tak, radši. Jinak, nevím proč, ale připomíná mi to nějakou hru. Jakože je to obilí a ta mrkev, jakože ten tvar a nevím odkud, ale prostě už jsem to někde nevím. Viděla. To byl Farmville, ne? Ne, Farmville ne, to jsem nehrála. Tak to je špatně. Nevím, lidi, něco mi to připomíná, ale nevím co. Jinak kde ses zaseknul ty? No úplně na tom stejném, protože jsem šel za tebou, že jo, dement. Ježišmarja, tak máš chvíli počkat, ne? Já jsem právě nekoukal, já jsem právě nevěděl, co jsi vybrala, víš. No, dobře, já teď jsi to dala, dobře. Jo, ano. Protože určitě si říká, ona určitě bude 100% doprava, tak zkusíme znova tu levou stranu. A máme tady asi bludiště. Ale počkej, tady jsi ty, pojď sem. Proč jsem tam? Já, co když nás to začne nahánět? To nevím, ale počkej, teď tě vidím. Já se dočkněte se mě. Beč. Ježmera, proč mám takovýhle obličej? Nevím, ale že Found Maki a tady máme Found Venda, ale určitě. Dočkněte se mě, mám ten samej. Ano, mám beč Found Venda. Ježmera, to máš divný výraz. Ale mi se hrozně líbí, že si Iris vyhrála i s těma bečema, to se mi líbí. Jo, to jo. Jako musí se nechat. A hodně dobrý. Aha, tady máme i Iris. Jo, kde? Prdeli. Nevím, já nevím, jak se mám dostat ven. Tady? Jo. Tak tady, co jsem šel já, no. Jo, tak dobrý. Jo, tak tohle tu celou cestičku jsem si ani nevšiml, že tady nějaká je. Já se kde lidi, preset. Svědí mě nos, tady nos mě svědí a nevím proč. Co? Tyhle tohle mega mě to svědí. Ježíš Maria. Člověk se musí poškrabat. Kriste, pojď radši, skáčeme dál. Nebo se s nás taky stanou kuřata. Jo, no pra... Oba dva na stejném, děláš si ze mě legraci. Tak tam radši skákat už nebudu. Ty mě prostě musíš kopírovat, já to vím. Mhm. Mhm. Ticho. Kousek, doufám, že se ta hlava počítá, že jsem zvládla ten... Ano, zvládla. Počkej. Však já jsem se ničeho nedotknul. Jo, už chápu. Co chápeš? Nic, jenom čekám, kdy ti to dojde. Dáme to obráceně, že jo? Že jo? Ne. Hej, je to tak, že jo? Ne. No tak, že jo? Já říkám, že ne. Jak jsi se měl legraci. Máš to, že to trvalo takovou dobu? Ne. Očividně, jo. Že to jsou pořádný kuřata. Ale tady máme ultra obří kuře. To už krocant asi nebude. Krocant to už bude nějaký jako obr kuře, který něco sežral. Jo, no. Máme konec. Není tady opět něco... To nevím, musíme... Nějaký pokud. Ten? Nevidím nic, žádnou bednu. Ani byl jsi vzadu? Jo. Já byl. A nemůžem dovnitř? Škoda, že ne. Třeba tady se dotknem, já nevím. Mám reklamaci. Ježíš, zase studna? Jo, zase to není vykopaný. Okej. Okay. Jinak, konec je teda stejnej, bych řekla, jako ten začátek, ty dýně jsou cool.
Ne, prostě podle mě to je nějaká farma, kterou jsme hráli v Robloxu, mi to prostě připomíná. Je to jak možný. To doroste třeba, nebo něco takového. A takhle ti maky ukážu, jak se zakopou už dýně. Jo, skvělý. Ok. No, nic, já si myslím, no, že bys to tady... Já jsem spokojenej tady. Jsi až prdel. Vážně? A mě chce prostě nasrat. Jsem chtěl udělat Iris radost. Já tam mám být, ale jako první. Ne ty. Ne. Jo. Sadím si, že tam další hodil stovku, že jo? Ne. Nekecej. Tolik už nemám. No, to známe, to známe. No nic, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme dalšího videjka, teďka čekáme jenom, než tam dojde ten donate, jo, chápeme se, abych se tam viděla já sebe. My se uvidíme další videjka, doufám, že se vám to líbilo, krása, já už jsem spokojená, my se uvidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.